Za sedmi rybníky, za třemi kopci a za jedním opravdu velkým pařezem v lese u tří veverek se povaluje nezbedný medvěd Humbác. Jeho nejoblíbenější činností je válení se a dělání neplechy. A taky umí čarovat. Kdysi dávno totiž objevil knihu s názvem Krasomagie pro bludňáčky, ve které byla výhradně kouzla na zkrášlování ohyzdných mutantních tvorů. Toho natolik zaujalo, že se stal expertem na krasokouzla. Je tedy pravda, že skoro žádné se mu nikdy nepovede, ale to nikomu nevadí. No, nikomu. Naposledy se pokusil své medvědí kamarádce přičarovat krásnější čumák, ale místo toho ji přičaroval třetí oko. To ji samozřejmě mírně řečeno rozhněvalo a s Brumbácem se přestala kamarádi. V tom samém lese, ale za úplně jiným pařezem, se ukrývá smutná princezna Ušatínka. A proč je smutná? Hádejte. Nevíte? Má totiž od narození tak velké uši, že si někteří myslí, že jejím tatínkem byl slon a ona se za ně hrozně moc stydí. Jako malou ji našli v kolébce pod moudrostromem, kde se ji ujal sám čaroděj Táfy. Od té doby žije v místních lesích, ale převážně zahrabaná pod listí, aby ji nikdo neviděl a nesmál se jí. Ben vychází buď jen v noci, nebo pod pláštěm neviditelnosti. Nemá to holka vůbec jednoduché. Jednou, když byla na procházce, zafoukal vítr a odnesl ji tak daleko, že se domů vracela 3 měsíce. A to je i na Ušetinku hodně dlouhá doba. Nebo jednou se za jejím pravým uchem pokusil postavit hnízdo čáp, což jí opravdu namíchlo. Hodné a roztomilé bytosti z Beruščího pohádkového království se proto rozhodli, že Ušatince pomůžou. Jenže jak, když ani mocná zkrášlovací kouzla čarodějů jí nepomohla? Možná ji dovést za medvědem Brumbácem. A ten by třeba věděl, když je ten expert na krasokouzla. Jenže Ušatinka se medvědu k zešílení bojí. Jednou totiž, ale to je jedno. Prostě asi není jiná možnost. Musíme to zkusit a Ušatinku za Brumbácem dovést. A jak bude pohádka pokračovat? Stačí v létě nasednout do nějakého přemysťovadla, přijet za 7 rybníků, za 3 kopce a tam někde na vás bude čekat chrochtáček. Ten vás vezme sebou za opravdu velký pařez, kde je Brumbác, a za ještě větší pařez, kde je Ušatinka. Pak společnými silami uděláme z Ušatinky tu nejšťastnější a nejusměvavější princeznu, která zde žije. Nebo taky ne.